Takže čau všichni, vítám vás u další části Crysis 2, kterou nenatáčím já. Opět. Samozřejmě. A zase jsme u toho sonického tanku. Takže to předechám dalšímu typanovi. Určitě jste ho už poznali po hlase. Je to Oskaj. Nazdar všichni. No jo. Hello, my tak, friend. Hodně štěstí. Dobře, ještě mě řekni, jak se přehazujou ability. M-ko je neviditelnost, Q-čko je armor, N-ko je termovize. A když sprintuješ, tak se tě ta neviditelnost vybíjí rychlejš. A když tak normálně jdu, jak se skrčím C-čkem, jo, dobrý. Dobrý, tak, hodně štěstí. Vidět, jak ho sundá. Stealth engage. Super, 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 všiml si nás. To je borec, toto. Jak jsi na tom? Řeknu to asi takhle, ještě ne. Hele, borec, ne? Ne, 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 táhni, jak se sprintuje? Shiftem? Jo, ale když máš vybitý baterky, tak to moc nejde. Vybitý baterky, vole. No tak ten oblek je na baterky. Zkus ho odsundat teď. Počkej, já si dám tady tohle z toho radši. Myslím, že engaged. Myslím, že nevím. Ještě žije. Fakt? Jo. To, na to bys nepřišel, co? Počkej. Ty krávo. On je po něm? Já ho dal? Ne! On to... On další rakety máš nahoře. A to je nahoře kde? No, v tom baráku, jak z odtama přišel. Co? Takže na úplně druhé straně. Úplně druhým rohu. Baterky, zachraňte mě! Ne, skoč tam, vole. Jsou na střeše, takže tady je... A když je to zdravý? To... Já ho... Tady toto? Ne. To je... Jak moc tě vidím. Snitím F. Pane bože, já... já jsem bral stoličku. Idiot. A kde na vrchu? Tam se musíš dostat po schody. Který jsou... Jde zpátky do té budovy. Jdi dovnitř. A teď dovnitř. A teď doleva. To tam stejně s náma, co? Jo. A pak ještě jednou doleva. Až budeš u schodu. Takže teďka navrch a doleva. Doleva a navrch. A... Aha! Dobrý den! A tady máš ty rakety. Uí! Ne, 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 ne. Jsi ho pokoušel sundat tím. Radši si to vem, bude se ti to hodit, nesžer to. To nemám v plánu. Co to? To ti vybije baterky. Wow! Já jsem minul. Si děláš! C4-ku? Jo, to se taky hodí. Maximální munice, tady tam je... Ty vole, tady jsou dva, ale! Ne, ne, jenom jeden. Ale do prdele. No jo, musíme na to stealthovi. Jo, na to přišel snadno. Ty vole, tahni od tama. Kraj, jak se to tam hází? Ty krávo. Hochu. Co je? Don't mention it.
Ty vole, on je tady! Aha, já si furt říkám. Ne. Ale už jsem vlastně na to přišel. On se musí trefovat do tady tohohle. Halo energie. Ten hajzl zase po mně mrdl tu energizeru. Ale už hoří hajzl. Ten půjde dolů. Ty vole, nezvedej furt ty C4-ky. Já jsem chtěl tu... Tady už žádný javelin není. Ale je? A C4 jak použiju? Kde jsou? Hodíš a pak necháš. A kde jsou ty C... jako... Počkej. Jo, aha. Pravým hodím a levým vybuchne? Jo, je po něm. Jo, super, tak nikdo je. Nepust. Nope. Užívám si chvilku slávy. Víš, co máš dělat s tou paměťou? Dadu pak do toho. Tak zkus třeba úložiště vyměnitelný. Proč nejde střílet z tohohle kulometu? No, protože mi se už končí. What the fuck is this shit? A to se snažím jedno z prostej kanál. Dobrý den. Já jsem se s ním... Ne, nic. Tož. What are you doing? O kurva. To nebude. To nebude dobré. Želé monstra útočí. Seriously, dělej monster. Nastup do auta. Monster to brnění. Aha. A já. F-cam. Jo. A řiď. Já budu řít. Já ho srazil. Jenom na pár metrů, stejně. Tak už tam se skončí, co znamená, že je konec tohohle dílu, bacha. Co? Vždyť to je tak krátký. Takže, jestli se vám tenhle díl líbil, dejte já jsi prdel! Po případě odběr nebo nějaký komentář. Počkej, tak aspoň necháš tu cutscénu, ne? Tu nikdy nenechávám. A tak. Takže, čaus! Ne! Nech tu cutscénu. No a bla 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 bla, prostě jsme zachránili svět. Hurá! Zatím čas.